Jak používat obličejovou tonizační mlhu? Ráno si nejprve pleť vyčistěte obličejovou mycí pěnou a usušte ručníkem. Poté mlhu aplikujte buď na tampónek, nebo nastříkejte rovnou na obličej. Mlha pleť hydratuje, tonizuje a připravuje ji na další kroky. Pokud používáte sérum, které se dává na suchou pleť, nechte tonikum zaschnout. Pokud je vaším dalším krokem použití krému, můžete je nanést hned na vlhkou pleť. Po vstřebání aplikujte SPF ochranu proti sluníčku. Poté se můžete nalíčit a make-up ještě zafixovat mlhou ze spray. Slouží totiž také jako fixátor. V průběhu dne pak mlhou můžete pleť kdykoliv osvěžit a hydratovat. Ve večerní rutině pak mlhu použijte analogickým způsobem jako tonikum v ranní rutině. A máme hotovo! S láskou vaše Lobej!